Dobrý, ale je zase, promiňte, já jsem moment na natáčení, takže já jsem nováček, co? Nechápu, ale tak omlouvám se vám, ale za to, když dáte jeden like nebo chutnávku popstartí. No, zase pusa. Ojojoj. Lidi, tady nevím, jestli můžu, jo, můžu. Lidi, tak prosím, dejte mi odběr, jo, děkuji. Já nezjistím. Lidi, jestli se vám tohle video bude líbit, můžete napsat koment. Já, když se diví, proč takhle mluvím, jsem trochu nachlazený, tak prosím se nedivte. Mohu vycházet videa, kdy budu mít normální hlas. Ale bude to chvilku pár dní trvat. Lidi, každý den, kromě Vánoc, vyjde nový video. A doufám, že to lidi dávám si většinou to v létě většinou v březnu si dávám pauzu od YouTube, tak se prostě nedivte, že to jo, děkuji. Yes! Kamo, tady to neumím prostě. Aha, píče. Ne, já nespadnu. To píče. Prdele. Lidi, jestli se divíte, proč? No, tak se prostě divíte, že tohle není úplně family. To mám jen prdele. Mane, nemůžu ani běžet, Mane, ne? No, promiňte, si čtu něco. Promiň. Ne, frasa. Sakra. Sakra. To nezabilo, ne? Protože to, co jsem viděl na chodbě, položené plné zásobníky střeliva, to byly, nebudu říkat počty, ale bylo to neskutečné. A kdyby ten člověk... Ne, ale už ne, fakt, ale... Lidi, bože. Proč každý díl se to musí být? Bože. Jo. Já se kouknu, lidi. Tak. Lidi, moje první video, nevím, bývalý YouTube kanál, který už teď nenajdete, protože je zmazané. Tak první video, co jsem natočil, bylo na Slovensku s mým kámošem, který teď má 63 odběrů. A dokončili jsme to, lidi. Yes. Jo, lidi, vezmeme si tu prostě coin. Jo, lidi, vezmu si tohle, sakra. Vezmu si štutou. Včerejšího dne ve 12:26 volá na linku policie svědky
Oj, co to tam je? Okamžitě na toto volání reagují hlídky policie Českého kraje. Okamžitě v řádu minut To tam je lidi. HZP, zdravotnická služba. Je? Co to je, ale... Jo, to tohle. Pustí. Lidi, tak dneska to ukončíme. Čau.